Jsme takže bylo skrává pole a mám pro vás pro otázky. Jak jste si připraveni na takové finále na křižáku? Samozřejmě pracovali jsme na toho celý rok, ale jako to základní to asi chceš slyšet, je to, když jsme byli na soustředění v Mikulově, zavídat té pomocí naše extraligové hráčky ve Dvěrkové. Jaké jsou vaše ambice? Tak ambice samozřejmě je utkání, utkání, a samozřejmě ambice dopadnout, co když se to těžký říct, že jo, každý ten chce být nejlepší, chce vyhrát, že jo. A jako herní činnosti dokážete překvapit? Herní činnosti? No, servisem. Nebo s tím vám děkuji. Mám Jirka z Králova kole z Brna a mám pro vás pan Matel Zekol. Jak se vám líbí prostředí teď na Vodové? Jo, dobře, to byl velká hlavě. Jste nervózní kvůli těm zápasům? No, začátku.